Takže já vás zdravím u dalšího videa našich Zen Fidget. A jak už jsem říkal v minulém díle, tak se bude dneska splachovat. Takže už jsem tam něco dal, takže už máme 950 na 950. Takže ještě si dáme cech. A je tam zase cechový boj. Takže a vyhráli jsme. Dáme si tady ještě to. A teďka si dáme arénu. Vyhráli jsme. Ještě si dáme podzemí. Jak víte, tak to už máme toho. A ve věži furt máme kocoura, to se nic nezměnilo. Asi chceme kouknout na... No, nevadí. Takže zkusíme tady toho. No, tak nic. A vrhneme se teda na to splachování. Takže budu počítat do 3 a jenom když jsem do 3, tak spláchnu. Takže 1, 2, 3. A padlo nám na všechno. A já si to asi dám. To je dobré. Tak. Inteligence, takže to bychom potom spíš dám asi do věže. Dobré. Takže toto by bylo na S10 všechno. A vrhneme se na S2, kde jakože se tež nic nezměnilo, jen jsem si tady vyměnil trochu ty elíky, ale to vůbec nevadí. Ten štít si ještě si dávat nebudu a tak. Vyhrál jsem. Něco si vylepšíme. Tak. Jak víte, tak tu už máme, jak jsme porazili ještě na to kamenu. Dobrá. Tak a my zkusíme tady toho masitný kolem. Takže to vypadá, že už bychom ho i mohli dát. Tak nic. No. To teď se chodí bojit. A to jsme pohráli, takže to vůbec nevadí. My se uvidíme u dalšího videa, což bude na Minecraft, jak už jsem říkal. Doufám, že se vám ten díl s plachováním líbilo. A těšte se na další video, takže